Můj táta vždycky ze mě chtěl dělat nějakého mistra, jo. Mladší brácha truhlás, a on říká, ty bys mohl být elektrikářem, no. Ale nakonec mistr elektrikář ze mě není, ale jsem mistr Evropy, mistr světa, takže táta byl spokojený, že jsem aspoň mistr. Tak dětství, tak já se na to rád vzpomínám, že strašně rád jsem házel, jo. Kameny nebo takhle ve škole, pak ve škole jsme házeli kriketovým míčkem, jo. To bylo zajímavé, že když jsme ve škole jsme měli jenom házenkářské hřiště a když jsem házel, chtěli měřit kolik hodin, tak to nemohli měřit, protože z jedné strany jsem házel, tak jsem hodil na budovu na tělocvičnu a z druhé strany do kukuličných polí, takže nemohli to měřit. No a vždycky říkal, když chceme měřit Bulgára, musíme jít na fotbalové hřiště. U těch děcek je důležitý všestrannost, jo? Protože atletika je vlastně základ všech sportů, že musí umět běhat, skákat a obratnost tam musí být, tak nějaké rotační pohyby. Sport dětem může dát to nejdůležitější, jo? Pevné zdraví, jo? Vytrvalost, houževnatost, sebeovládání, jo? A studium a když se to veme dohromady, tak může být z něho fakt šťastný člověk. A to si přeju, aby takových dětí bylo co nejvíc.